Čauky, mňauky. Tak, na poslední schůzce s Vlaďkou jsme probírali moje silné stránky, co je pro mě důležité. Zároveň jsme se podívali i na reflexy od jednoho mého rodiče, od mé kamarádky a od vychovatelky. Bylo určitě velmi zajímavé vidět ten feedback od ostatních lidí, kteří mi jsou velmi blízcí, a zároveň mě tak nějak i potěšilo, že to vidíme přibližně všichni stejně. A dali jsme tedy s Vlaďkou dohromady nějaké takové zásadní vlastnosti, které mám a které by tedy mohly mít nějakou spojitost s mým budoucím zaměstnáním, vysokou školou a celkově tím oborem, kterým bych se chtěla zabývat po svůj život. Takže nakonec jsme dali dohromady asi 10 vlastností a mým úkolem do příště je se tak nějak podívat na ty obory, na nějaké to zaměstnání či nějakou tu vysokou školu, která by se mohla pojit s těmito vlastnostmi. Určitě se strašně moc těším na tu další individuální a už poslední schůzku a moje nadšenost pořád setrvává a jsem dost zvědavá, k čemu se tedy dostaneme. Už jsem se na některé ty obory dívala a je určitě hodně tak nějak zajímavé se dívat na ty vlastnosti jako, dejme tomu, nezávislý člověk a přemýšlet nad tím, jaký obor bych vlastně doporučila nějakému jinému člověku s takovými vlastnostmi. Tak uvidíme, co z toho vzejde a doufám, že mi to nějak pomůže a dospějeme k nějakému tomu perfektnímu konci. No ale tak uvidíme. Čau.